Radíme, závěr utkání už si sledoval pouze z lavičky pro zranění, tak jak těžký bylo sledovat to snažení kluků, který neskončilo gólem? Tak těžší než na hřišti, no, protože je to tak vždycky. Samozřejmě jsme cítili dneska velkou šanci, měli jsme spoustu gólových příležitostí, byl to normálně festival neproměněných šancí. Už bylo až kolikrát neuvěřitelný, já sám jsem tam měl 3 gólovky, takže bohužel, no, tohle si myslím, že nás bude trošku tížit díl. Samozřejmě musíme do Itálie to zahodit za hlavu a soustředit se teďka na Itálii. Michal Holý říkal, že klíčový bude první gól, ty jsi ho měl na noze, protože strefil v prvním polčase tyč, šlo to nějak udělat jinak? Tak samozřejmě šlo dát gól, ale já už ten balón tady na té palubce byl trošku rychlejší. Já jsem si tam potřeboval srovnat krok, udělal jsem první dotyk mimo golmana a pak už jsem viděl, že tam nějak to křižuje obránce, tak já jsem se mu to snažil dát do protipohybu a bohužel jsem trefil jenom tyčku. No. Co se stalo v ten druhém polčase, protože česká lavička volala po červené kartě, kam tě domácí hráč trefil? Nedovedu si představit za co jiného už na červenou kartu. Jo. Já jsem dostal ten úder, jeho nohou jsem dostal skoro pod koleno. To ani nebylo na kotník, to bylo pod koleno. Teď mě bolí prostě od kolena dolů celá noha. Vůbec nevím, co z toho bude. Jestli to bude jenom naražený, nebo se ještě něco vyvrbí, ale nevím, za co jiného dát červenou kartu. Vůbec se nedivím. Kdybych byl při smyslech, tak normálně vstanu a budu tu červenou chtít taky. Máme po 2 zápasech 0 bodů, tak co udělat pro to, aby se ještě dalo postoupit, protože teď ta situace bude složitější. Tak teď nám nezbývá nic jiného, než prostě urvat z Itálie, nechci říct přímo 6 bodů, ale minimálně 4. Prostě musíme se porvat do Itálie, tam uhrát prostě minimálně ten bod a doma bezpodmínečně zvítězit, aby jsme měli do toho posledního dvojzápasu jako nějakou šanci vůbec. Ten postupový klíč je strašně přísný a tím, že jsme teďka neudělali žádný bod, tak to budeme mít hodně těžký.